Bože. Sakra. To mám za to, že jsem chtěl navštívit významnou křesťanskou památku. Sakra. Může mi někdo říct, jak dlouho se ještě budu propadat? Cože? Přišel jsem pro Lioru krále Davida. Pátrám po ní většinu svého života. Bože můj, proč jsi mě opustil? Vlastní jazyk je přivede k pádu. Smějí se jim všichni, kteří je vidí. Kde kdo cítí bázeň, rozlašuje, co Bůh činí a uvažuje o jeho skutcích.